některých verzích je Renault Talisman vybaven adaptivním regulátorem rychlosti, který lze aktivovat prostřednictvím tlačítka na středové konzole. Rozsvítí se zelená kontrolka a na přístrojové desce se objeví hlášení adaptivní regulátor, které oznamuje, že se funkce právě používá. Adaptivní regulátor rychlosti umožňuje zachovat zvolenou rychlost při dodržení bezpečné vzdálenosti za vozidlem, které jede vpředu ve stejném jízdním pruhu. Adaptivní regulátor rychlosti umožňuje brzdit vozidlo až do 1/3 brzdné kapacity. V závislosti na situaci může být nutné, aby řidič sešlápl pedál brzdy silněji. Nastavenou rychlost jízdy lze měnit pomocí ovládacích prvků nastavení na volantu.